Vánoční svátky provází několik různých zvyklostí. Lidé z Bulhar mají mimo jiné ve zvyku i setkání a zpěv v místním kostele. Je to tradiční vánoční zpívání mužského sboru, které se pořádá každoročně 25. prosince o 5. hodině, kde už tradičně zpívá mužský sbor Pulgarčané a dětský národopisný soubor Hrozenek. Děláme každý rok trošinku jinačí složení toho vánočního repertoáru. A jsou tam tady Stávej Matuš, Usedí pan táta. Jo, to jsou takové ty, řekl bych, kostelní písničky. Jo, něco tady zasnilo i mimo, třeba jako je Vltava, takové písničky. Jo, takže vždycky si připravíme na ten rok něco nového, aby bylo trošinku jakoby odměna. Co říkáte na výkon těch lidí, co vystupovali? No, myslím si, že je to dobré. Hlavně děti byly perfektní. Jo, protože ty děti neustále vám z toho soboru odcházejí, přicházejí nové, takže se to obměňuje a cvičí s nima každý rok vlastně ty písničky. Myslím si, že ty holky to zvládly celkem pěkně. Co kromě toho vlastně samotného zpěvu čeká návštěvníky? A tak je tady tradiční svařáček, pro děti je tady nějaký ten čaj a je tady vlastně akorát ten poslech tady té hudby. Jo, kde si můžou tak nějak trošinku obohatit ten vánoční čas tím, že vyjdou ven, sednou si v tom kostelu do těch lavic a zaposlouchají se do té hudby. Jaké další akce nás čekají do konce roku a co příští rok? Mužský sbor Pulgarčané ve spolupráci ještě s vinaři z Bulhar 27. prosince děláme žehnání vín. To bude na jídelně zemědělského družstva. My tam budeme zpívat, budeme tam hrát naše cymbálová muzika. No a příští rok je tam toho opravdu, bych řekl, hodně. Začínáme fašánkem, potom ve spolupráci se zahrádkáři Bulhary děláme košt v březnu, kde se zúčastňuje naše cymbálová muzika, kde zpíváme. Potom máme kosení luky, myslím, že to je, nechci říkat, teď nevím teď přesně termín, jestli 9. nebo 8. května, děláme kosení luky mužácké, jo, takže tady těch akcí je tady opravdu hodně, potom tady budou dožínky, jo, to je taky ve spolupráci s obecním úřadem a se zahrádkáři, jo, takže tady je skutečně toho dost, jako na příští rok toho máme opravdu hodně. Soupis všech akcí najdete v kalendáři na webových stránkách obce Bulhary. Co vy a Vánoce? Vánoce bývají tradičně pěkné, já osobně to trávím s vnoučaty. Víte, tam je ta radost těch dětských očí, když mají ty dárky. No, potom je mše svatá, takže na mši svatou se zajde. No a tradičně popíjení vínka a pojídání salátku a nějakého řízečku. I když to může působit jako veliké kliše, Vánoce skutečně jsou primárně o tom, že se lidé setkávají. A přesně tohle chápou i v Bulharech. Chtěl bych vám všem popřát do nového roku hodně zdraví, štěstí a lásky.